Dobrý den, mé jméno, jak zazněl, Lukáš Mikuška, jsme distributorem pro Česko a Slovensko, ale dnes jsem tady v tričku vašeho partnera SV.cz. Společně se mnou je zde také Marta Rous ze společnosti TeamViewer a ta je naše channel manažerka pro naše regiony. Yes, thank you, Lukáš. So I'm channel account manager responsible for 20 countries in Central Eastern Europe. Let me introduce today's portfolio of TeamViewer. Let's start with very short video. Ano. Marta tady zmínila, že vlastně má na starosti 20 zemí ve střední a východní Evropě a začneme takovým krátkým uváděcím videem. Go out at your parents' home in the countryside, somewhere in Alabama. Or install an update on payment terminals in 15,000 European retail stores at once. Or monitor machines of a car production in China. Or maintain a crane on a cargo ship thousands of kilometers offshore in the Atlantic Ocean without having to travel. All this is possible from anywhere at any time with TeamViewer. The digital transformation continues to gain momentum in all industries. Plans and intentions are no longer enough. It's time to put digitalization into action along the entire value chain. Our solutions empower our customers' workforce to solve problems critical for businesses by using cutting-edge technology. This applies both to desk workers and employees outside of the classical office environment, on the shop floor, or in field service. Enabling digitalized processes is important for every company to become smarter, faster, and better. Based on global megatrends, the potential for TeamViewer software is boundless. Our ambition is to explore more and more use cases to continuously add value for our users and our customers around the globe. With our solutions, we can bridge distances and share knowledge globally, removing barriers to progress for everyone, creating a world that simply works better. This is what we want to achieve from anywhere at any time with TeamViewer. Yes, this is what TeamViewer offers today. I like this short video as it shows different use cases which are covered by TeamViewer. We will give you more details in the next 30-40 minutes. What we have on today's agenda is starting with basic information about the company, then presenting you TeamViewer Remote, our very well-known secure connectivity platform, then TeamViewer Tensor, the same platform but dedicated to enterprise customers with enterprise level of security, then some hot news regarding mobile device management. At the end, just a short introduction about Frontline, our super innovative augmented reality platform, and Q&A for the end. Ano, tady Marta zmínila, že vlastně v tom předchozím videu jste viděli takový průřez toho, co TeamViewer umí dneska nabídnout. Je to jakoby širší portfolio. V rámci naší agendy začneme krátkým představením o společnosti TeamViewer, následuje TeamViewer Remote, což je jakoby základní řešení, které budete znát. Tensor vlastně je to samé, akorát zaměřené pro enterprise zákazníky s větším důrazem na ještě větší bezpečnost. Poté je tady úplná novinka, to přichází teprve teďka v říjnu a je to Mobile Device Management, to je populární téma posledních dní. A na konci budeme mít ještě krátké představení Frontlineu, které je také enterprise řešení a je to zaměřené na virtuální a rozšířenou realitu. Ke konci samozřejmě máme ještě případně sekci pro vaše dotazy a odpovědi. Yes, so TeamViewer has been established 18 years ago in Germany
a very small town, Göppingen, near Stuttgart. Since these 18 years, we become definitely an expert of secure connectivity. We have more than 2.5 billion installations worldwide and more than 1,500 employees in all our offices. We are available in more than 30 languages. And what is important, we can connect anything, anywhere, no matter what kind of device is it. Is it a PC? Is it laptop? Is it mobile device? Or maybe fridge? Or maybe the ship? Or whatever you can imagine, coffee machine. We will give you some examples later today. So connect anything, whatever device or machine it is, whatever operational system this device or machine works on. This is still the heart of our business, but we will show you more details, new functionalities and new use cases during this presentation. Takže TeamViewer vlastně už na trhu nějakých 18 let. Sídlo mají v Göppingenu v Německu. Tam vlastně zabírají celé to město, ty zaměstnanci. Celkově jich mají více než 1500. A co se týče enterprise zákazníků, tam ten počet roste a už jich mají více jak 1600. Nicméně to hlavní, co TeamViewer nabízí, tak je, že vám umožňuje se připojit s jakoukoliv platformou, jakýmkoliv operačním systémem i zařízením. Může to být například kávovar. A tady ty případy si trošku ještě více rozebereme později. TeamViewer nabízí bezpečnou a velmi spolehlivou platformu pro vzdálené připojení a podporu. Všechna spojení se realizují přes jeho cloud. Servery tam opravdu provozuje masivní infrastrukturu a díky tomu vám je schopen nabídnout téměř 100% dostupnost a nízkou latenci. Tím, že jsou to Němci, tak samozřejmě i velký důraz je kladený na bezpečnost. Na tomto sladě je trošku i vypíchnuté řešení Tensor. Jedná se o enterprise řešení a k němu se ještě dostaneme později více. Od samého začátku TeamViewer vlastně chce přinášet špičkovou konektivitu, což znamená, že se můžete opravdu připojit s kýmkoliv, čímkoliv, odkudkoliv, kdykoliv. Na tomto sladě jsou vlastně znázorněné podpora široké škály platform, které TeamViewer v tuto chvíli podporuje. Všichni dobře znáte TeamViewer pro vzdálené připojení, typicky licence Business Premium Corporate. Těm aktuálně říkáme TeamViewer Classic. Možná nevíte, že během covidu se ještě objevila jedna licence Remote Access. Jedná se o jednou uživatelskou licenci, ideální pro případ, kdy se potřebujete připojit z domova, protože umožňuje připojení na 3 definované body. Ale hlavní nevýhodou je, že neobsahuje telefonickou podporu výrobce. Zde máme vyobrazené vám dobře povědomé moduly. Na levé straně je plný klient, přes kterého se připojujete. Uprostřed je modul host pro bezobslužný přístup a vpravo je modul Quick Support pro jednorázové připojení. Tento slide si vezme teďka na starosti Marta. Yes, so this is the slide with our, let's say, general portfolio today. First solution is remote support, the basic one, the one you know very well for years already. So we call it core in the past. Right now we call it remote. It's for the basic support for your employees, for your customers, just to connect and help someone on the other side of computer, let's say, or any other device. The middle one, it's enterprise connectivity platform. It's in fact the same platform as remote, but dedicated to enterprise customers. With additional functionalities, with a higher level of security, with SSO, auditability, multi-tenancy, conditional access, many enterprise features dedicated to all companies who really takes care about the security.
Lucas will show you more details in a few minutes. The last solution, it's Frontline. This is really absolutely innovative platform. It's augmented reality platform dedicated to digitalization of business processes. I will show you also more details and some examples at the end of our presentation. Takže v podstatě se dá říct, že portfolio Teamviewer se řadí do 3 takzvaných rodin. Vlevo máte Remote, dříve se to jmenovalo Core, to jsou ty licence, které vy dobře znáte, nově se tomu říká Remote. Uprostřed máme vlastně tu samou platformu Enterprise Tensor řešení, kde je ale větší důraz na další bezpečnostní prvky, vyšší bezpečnost, nabízí to i pokročilejší funkce, které u klasických licencí nenajdete. A vpravo máme inovativní řešení Frontline, ke kterému se také ještě dostaneme více a tam vám i Marta bude ukazovat nějaké příklady. Nyní se teda dostáváme k Teamviewer Remote. Ten v podstatě navazuje na již zmíněné klasické licence. Co jste si nejspíš všimli, tak je první fáze, kdy se změnilo uživatelské prostředí, ale není to pouze o tom prostředí, těch věcí pod kapotou je více. Nicméně gro zůstává pořád stejné a to je přinést vám přední řešení pro vzdálený přístup a ovládání. U cíle Teamviewer Remote dá se říct, že jsou takové základních 5 pilířů. Ten první jeden je teda to moderní uživatelské prostředí, to už můžete vidět nyní. Dalším je vylepšená bezpečnost s novými prvky. U tohoto pilíře bych se trošku chtěl zastavit. Propojení Teamviewer produktu, například s remote managementem, to už vlastně existuje i nyní, kdy je spolupráce mezi klasickým Teamviewerem a remote managementem, ale u obou těch produktů máte jinou konzoli a to ovládání není tolik intuitivní a uživatelsky přívětivé. Když to remote toto všechno sjednotil pod jeden vzhled a je to podstatně přívětivější. Remote je i postaven na nové architektuře, ta umožňuje Teamvieweru do budoucna přidávat nové funkce nebo další spolupráce s třetími stranami. Posledním pilířem je nový licenční model, ten bohužel ještě není oficiálně venku a jeho spuštění se očekává v příštím roce. Tady si pustíme takové krátké video, ke kterému pak ještě pár bodů přidám. Na začátku jste si mohli všimnout, že přibyla nová možnost přihlašování. Dosud jste byli zvyklí si vytvářet separátní Teamviewer účet. Nově můžete využít i propojení s účty Google nebo Microsoft. Poté jsme viděli nový způsob připojování, který nás za mě přibližuje více 21. století, kdy můžete poslat pouze odkaz vašemu zákazníkovi, ten klikne a vy se rychle a bezpečně připojíte. Nemusíte tedy řešit opět jako dosud ve starém modelu unikátní ID zařízení a heslo. A na konci jsme viděli aplikování zásad, to je dostupné i ve starém rozhraní, ale tam je to více skryto
a trvá to trošku déle, než se k tomu proklikáte. Když to v tom novém vzhledu se dá říct, že to máte dostupné na jedno kliknutí. Tady mám akorát pro srovnání takový výstřižek. Nahoře máme výstřižek z webového rozhraní, níže je aplikace. Jak vidíte, v tom novém vzhledu je to sjednocené a vypadá to na první pohled stejně. Je to rozdíl oproti tomu starému rozhraní, kde klient aplikace i webové konzole vypadá úplně jinak. A vlastně ta hlavní idea tady u toho je, že TeamViewer vás chce nejdříve přivést k webu a až posléze případně k aplikaci. Jak jsem zmínil, remote není jenom o tom rozhraní, těch věcí je tam více, ať už jsou to ty nové bezpečnostní prvky, rozšířily se nějaké funkce, ale více bych se chtěl zaměřit na levou stranu, a to je vylepšená správa zařízení. Ve starém modelu tam vlastně si ty zařízení vážou na účet uživatele a ten, když odešel, tak vy jste ztratili přístup k těmto zařízením. U remotu tam se přibližujeme k logice, kterou má Tensor od samého začátku, a to je, že vy můžete přidávat zařízení jednak do více skupin, ale i přidělovat více manažerů. Takže když odejde jeden, pořád ten přístup vám zůstává přes ty další zaměstnance. Zároveň i nabízí více možností pro správce, zásady a skupinové administrace. Tady máme jednu z referencí, co se týká remotu. Jedná se o hasičský sbor v Německu, o Brusel. Ty používají TeamViewer pro centrální správu a monitoring, včetně automatických aktualizací a zaplatování jejich zařízení. Marta, do you want to add any comment? I believe you said everything. Thank you. Okay. A nyní se dostáváme k Tensoru. Jak již padlo, jedná se o enterprise produkt, který cílí na enterprise zákazníky. Tam, kde vám vlastně nestačí corporate licence, což je ta nejvyšší v rámci klasiku, anebo máte větší nároky, Tensor je to správné řešení. Je tam kladen ještě větší důraz na bezpečnost, ale tím nechci určitě říct, že klasické licence nejsou bezpečné. Pouze Tensor má nějaké další prvky, které to posouvají na vyšší úroveň. Zároveň je zde i trochu jiné licencování. U klasiku vyřešíte počet uživatelů, zařízení a souběžné kanály, kdežto u Enterprise Tensoru tam řešíme taktéž počet zařízení, ale hlavní faktor jsou jmenovaní uživatelé. Což znamená, když máte 20 uživatelů, všech 20 uživatelů se může kdykoliv připojit, nečekáte na to, až vám někdo uvolní kanál, nebo si ho musíte dokoupit. Tensor je vlastně kompletně SaaS, cloudová platforma s pokročilými funkcemi, dává vám možnost absolutní kontroly nad všemi připojenými. Jednou třeba z výhod je i, že v rámci ceny už máte zahrnutou podporu mobilních zařízení. Pro srovnání v klasiku, tam si musíte toto dokupovat jako doplněk. Top 6 důvodů, proč zvolit TeamViewer Tensor. Jedno z nich je teda, když máte větší nároky na bezpečnost, což může být třeba single sign-on, neboli jednotné přihlášení. Tensor přichází nebo má i možnost většího balíčku integrací. U klasických licencí je počet možných integrací omezený. Zároveň je snadné ho zavést na opravdu obrovské množství zařízení. A Tensor vám přináší efektivní a výkonnou platformu s jednoduchým používáním. Single sign-on nebo jednotné přihlašování, to je jedna z těch klíčových funkcí, která často je zmíněna a žádaná zákazníky, když se bavíme o Tensoru. Můžete teda používat propojení s poskytovatelem identity, například Okta nebo Microsoft Azure, a máte jednodušší přihlašování, kde vám stačí pouze jedno heslo, nemusíte si jich pamatovat desítky. A tady ta funkce je opravdu dostupná jenom u Tensoru.
Další zajímavou funkcí je propojení s Microsoft Azure Active Directory. Ta samozřejmě je i u Corporate, ale v tomto případě je to pořád manuální, kdežto Tensor, který vám dovoluje ten proces kompletně automatizovat. Jak jsem zmínil, u Tensoru máte možnost si pořídit integrační balíček, který zahrnuje úplně všechny možnosti, které v tuto chvíli Teamviewer podporuje. Může se jednat například o propojení s Microsoft Teams nebo Intunes. A tento integrační balíček vám umožňuje zjednodušit vaše procesy, optimalizovat provoz napříč všemi platformami a zařízeními. Tady máme i v tom kolečku vpravo zobrazené některé ty možnosti, které Teamviewer nabízí. Nyní se dostáváme k té druhé velmi zajímavé funkci, což je podmíněný přístup neboli conditional access. To je taky často žádané a nabízí to pouze Tensor a více si to popíšeme v následujících slajdech, ale v podstatě vám to dává plnou kontrolu nad všemi připojeními, které se realizují. Na tomto slajdě máme scénář, kdy nemáme ten podmíněný přístup a všechna připojení jsou povolena, což znamená, že uživatel A i B se připojí přes Cloud Teamviewer ke koncovému bodu a není nic blokováno. Pak máme scénář, kdy vy blokujete přístup k Teamviewer Cloudu přes váš firewall, což znamená, že uživatel A i B se nemůžou připojit, ale uživatel C, který se nachází mimo vaši interní síť, mimo váš firewall, tak to spojení může realizovat. A nemusí to být vždycky žádoucí. Nyní se dostáváme k tomu, když máte podmíněný přístup, což fakticky znamená, že v rámci Teamviewer infrastruktury vy máte vyhrazený router přímo od Teamviewer, který slouží pouze po vás a vy si tam můžete nadefinovat, kdo se může kam připojit. Například uživatel A, který se připojí ke koncovému bodu, u něj to pravidlo existuje, že má ten přístup povolený, router to vyhodnotí, že může a spojení je navázáno. Tomu samému zařízení se chce připojit i uživatel B, u něj ale pravidlo neexistuje a přístup je zablokovaný. To samé platí i pro uživatele C, který se nachází mimo vaší páteřní síť. Tento slide teďka pokryje Marta. Yes, so that's the hot news. We announced it like 2 weeks ago. We signed global partnership with Ivanti. Maybe you know the previous name of the solution. It was Mobile Iron, one of the best worldwide MDM mobile device management platform. Marta, sorry to interrupt you. We skipped because this is about the conditional access pre-approved. Oh, sorry. Yeah. I saw Novinka. I don't speak Czech. Yeah, no problem. Okay, sorry. Continue, please. Yeah. Tak tady to Marta trošku ještě přeskočila slajdíky dopředu, protože ona je původem Polka, takže neumí česky, ale viděla Novinka, tak si myslela, že už jsme se dostali k tomu novému produktu nebo možnosti, co nabízí Teamviewer. Toto je ještě pořád vázáno na Tensor, kdy přibyla nová možnost na základě požadavku od zákazníků, kdy můžete v podmíněném přístupu i předschválit nějaký přístup dopředu. Tedy nemusíte ho autorizovat v okamžiku, kdy má začít, ale má to povoleno už dopředu. A ke konci trvání je vlastně ten řešitel, co může být externí člověk podpory, nucen k tomu, aby ukončil relaci. Což znamená, že žádné spojení nezůstane otevřené. Další funkce je auditovatelnost. To máte i zahrnuto v rámci premium nebo corporate licence. Tam je to na úrovni uživatele anebo zařízení, když potřebujete mít komplexní přehled
co se kdy kde stalo. Potom přichází tensor, který má to logování podstatně pokročilejší. Multitenance, to můžete znát i z jiných produktů. V podstatě se jedná o to, že můžete spravovat více společností, případně poboček z jedné nástěnky dashboardu a sdílet mezi nima licence ze svého poolu. Tady si trošku přiřeme akorát marketingovou polívčičku. Jak jste si mohli všimnout na předchozích slidech, některé body byly zvýrazněné tou světle modrou barvou a v podstatě tím tady chce říct tím, že u těch funkcí ještě nemá konkurenci, ta ho pořád nedohnala. Nyní se dostáváme k produktovému porovnání. Jak si můžete všimnout, ty světle modré, to jsou funkce, které už jsou dostupné v rámci corporate licence. Další možnosti a funkce přicházejí potom s tenzorem. Ty tmavě modré jsou Tensor Basic, to je základní edice. A podmíněný přístup začíná být dostupný až od prostřední edice, což je Tensor Pro. Tam je to pořád ještě jako placený doplněk. Když to v Enterprise edici, to je ta úplně nejvyšší a nejdražší, tak tam už je to zahrnuto v ceně. Tady máme jednu takovou referenci s Tensorem. Jedná se o firmu Cimbali. Cimbali je výrobce profesionálních kávovarů a Tensor využívají k tomu, aby mohli přinášet novou službu svým zákazníkům, kdy jsou schopni na dálku řešit problémy s jejich kávovary, můžou se bezpečně a rychle připojit k tomu kávovaru, včetně displeje, a řešit problémy podstatně rychleji. Čímž vlastně i se svezeme na zelené vlně, šetříme cestovní náklady, méně cestování, méně emisí. Marta, do you want to add anything? Oh yes, that's my favorite use case, definitely, because I am coffee lover. So this is great example from daily life. In fact, most of us are drinking coffee. And so first of all, I believe Lucas just said that I understood a little bit. So this is secure connectivity, as I mentioned at the very beginning, with anything, not just laptops and mobile devices. We can connect with coffee machine, and imagine this integration with coffee machine is so deep that contacting support is possible just by clicking one button on the coffee machine. So it's a little bit IoT, in fact, already, not just secure connectivity. Tak, Marta tady zmínila, že vlastně toto je jedna z oblíbených referencí, protože milovnice kávy. A co tam ještě zaznělo, tak je, že Tensor je bezpečná konektivita, ale není to jen o tom, že se připojíte k mobilním zařízením nebo laptopům, ale můžete se připojit i k těm chytrým zařízením, což nás vlastně posouvá k IoT. A co je tam hodně zajímavé, že vy můžete kontaktovat podporu stiskem tlačítka na tom displeji přímo na kávovaru. Další reference je dobře známá firma Siemens, v tomto případě divize zaměřená na klinická zařízení. Ti využívají Tensor pro bezpečné připojení k těmto zařízením, když se něco s nimi stane. Protože co si budeme povídat, ve zdravotnictví každá minuta hraje roli a může stát životy. Toto bude taková další oblíbená reference Marty. Jedná se o velký známý obchodní řetězec, který nemůžu ale oficiálně jmenovat. Ti používají Tensor pro správu opravdu velkého množství zařízení, stovek tisíců zařízení. A není to jenom, že se připojí zase k tabletu nebo počítačům, mohou se připojovat i k různým terminálům a kioskům v rámci obchodních řetězců, včetně reklamních panelů. Yes, and what is important here, so it's definitely one of our biggest Tensor project in retail company.
company available worldwide, present worldwide. So we connect everything, not just PC, phones, and tablets, but also screens, digital signage screens where advertisements are being presented. But also, what is the most crucial for the business, we connect POS terminals, which means if we need to install something, we can connect with this terminal without disturbing the daily job of the salesperson. And also, if there is any problems which normally would stop sales, so decreasing revenue, we can very easily connect also to fix some problems. Yes, definitely very interesting retail example. Ano, tady Marta vlastně shrnula i to, co jsem říkal já, ale co tady zaznělo, že v tuto chvíli se jedná o největší projekt, co se týká Tenzoru. A je tam opravdu ještě jednou Marta vyzdvihla, že se můžete připojit i tím terminál nebo pokladna, což když vám tyto zařízení nejedou, tak to znamená velký problém a ztrátu. A díky Tenzoru máte bezpečnou konektivitu a můžete ty problémy rychle vyřešit. TeamViewer má i dvě takové významné sponzorství. Jedním z nich je i legendární fotbalový klub Manchester United. Ty využívají různá řešení, jedním z nich je i třeba Tenzor. A využívají ho ke vzdálenému přístupu a podpoře. Možná bych trošku více vyzdvihnul druhý odstavec, který se týká ovládání zavlažovacích systémů. A to si ukážeme i na následujícím videu. Yeah, so let's play the video. Oh, we don't have. Do we have audio? Okay, I can comment during the video. Tony Sinclair, I'm Okay, grounds let's manager leave here it. at Manchester United. I'm basically responsible for all the pitches, whether it be the stadium, the training ground, Littleton Road, the Cliff, responsible for the maintenance and obviously keeping the pitches in the best possible condition for all our teams, right from academy right through to first team and ladies. We use TeamViewer software to enable us to connect to our irrigation systems across all our sites, ATC and Old Trafford predominantly. This allows us to activate irrigation heads, whether we're out on the pitches or back in the workshops. As the teams are training, they'll require some irrigation in between parts of the sessions. And by having the TeamViewer set up, it means we can give them the water they need and create the right training environment for the teams. And rather than having someone have to go all the way back to the offices where you're losing time, you're losing manpower time on the job you're actually doing, we can go straight onto the laptop, pop up the sprinklers on that pitch as we're cutting and move on. So what TeamViewer have done is they've given us a sound connection in order for us to carry out the objectives that we need to. So it's the data, it's the results, it gives you the data for the year, you can see what you've applied, does the routing on them pitches mean the next time you need to apply more? So any data, any information is good, and working with TeamViewer is giving us sound information to help us improve our pitches and get better. Yeah, so for all football fans, this is very interesting use case. If you ever had a chance to visit Old Trafford, it's absolutely amazing stadium, legendary place, very important for English people and for the history of English football. Yeah, to keep the pitch in good condition, it's very sophisticated, many very sophisticated procedures to keep it in good shape, to check the irrigation system. So since we implemented Tensor, now all this information are available online, all historical data are available online. It's easy to manage it remotely, thanks to Tensor. Tady Marta právě zmínil, že pro fanoušky fotbalu je toto zajímavé, obzvlášť pro ty, kteří fandí anglické lize a znají Manchester United. Ten Tenzor vlastně dovoluje Manchester United ovládat ty zavlažovací hlavice, mají dokonalý přehled o tom, kolik zavlažovali, jak zavlažovali, mají tam nějaké data
a umožňuje jim to poskytnout ty nejlepší podmínky pro hráče na tom hřišti. Takže se opravdu jedná o důležité řešení pro Manchester United. Nicméně TeamViewer jako takový toho nabízí v dnešní době mnohem víc. Tady máme takové vypíchlé 3 produkty. Jedním z nich je teda TeamViewer IoT nebo Remote Management. Ten už trošku zazněl i v předchozích slajdech. Remote Management má vlastně různé moduly, ať už se jedná o zálohování, kybernetickou bezpečnost, ta je ve spolupráci s výrobcem Malwarebytes, anebo například Asset Management a Monitoring. Posledním zde vypíchnutým je Team Frontline, ke kterému se dostaneme teďka za chvilku, protože následuje video, které nám trošku uvede Frontline jako takový. A tento slide konečně si může vzít Marta, který chtěla začít už předtím. Yes, that's the novinka. That's the right novinka. So mobile device management, as I already started talking about it, Mobile Iron, the solution, one of the top worldwide solutions, has been acquired by Ivanti a few years ago. So right now we know it as Ivanti MDM. TeamViewer signed a global partnership contract with Ivanti. Right now we are selling their MDM solution as add-on to our remote and Tensor. And what is interesting, why we are so proud of selling that, although it's the third party solution, because it's integrated with our secure connectivity platform. So this means that you cannot just connect to your mobile devices through Tensor or remote, but you can also manage these mobile devices, make some rollouts, install something, etc., etc. So much more functionalities right now available. And you can see everything in one console. So that's the value of integration. Tak jak Marta zmínila o této integraci, co se týká správy mobilních zařízení, tak už se řeší delší dobu. Původně začali tu spolupráci řešit s výrobcem Mobile Iron, ale ten byl koupený firmou Ivanti, takže nově je to Ivanti. Což znamená, že vlastně Mobile Device Management u TeamViewer nejedná se o jejich vlastní produkt, ale ve spolupráci s třetí stranou, výrobcem Ivanti. A za mě je to další rozšíření funkčnosti. Když si vezmu to, co už vlastně TeamViewer nabízel předtím, tak tohle byla jedna z věcí, co jim tam chybělo. A v tuto chvíli se to dá koupit jako doplněk pro remote licence i Tensor a dává vám to nově možnost nejenom se k těm zařízením připojit, ale také tam spravovat různé věci, instalovat aplikace, omezit únik dat, protože vám to umožňuje i to zařízení na dálku zamknout, případně smazat. A nyní máme krátké video k představení k ten Frontline. Okay, we have problems with audio here, right? We don't see. There is no audio. No audio. Okay. So let me comment on that. So I like this statistics because 80% of people, of workers, have no access to digital tools, let's say, solutions. They are not sitting at the desk. So this is where Frontline can help. You can see different use cases of Frontline here, starting with using it on mobile device through smart glasses like this one, up to 3D experience like this one with using HoloLens. So this is amazing solution, completely innovative to make business processes more efficient, to digitalize them. So what we do, we as TeamViewer are delivering software solution, the platform, where we can reflect any business processes. If we can go further, Lucas, to next slide. Yeah, you can comment maybe in Czech first the video. Tak u předchozího videa teda není žádný zvuk,
Nicméně mohli jste tam vidět takový to uvedení k frontlineu, který začíná nejdřív u chytrého telefonu a později jste mohli vidět propojení s chytrými brýlemi a i HoloLens. Jedná se opět o enterprise řešení, které je zaměřené na rozšířenou a virtuální realitu. Díky frontlineu můžete snížit chybovost, zvýšit kvalitu práce, i případně zaučení nových pracovníků je podstatně jednodušší a rychlejší oproti klasickému modelu, kdy s ním musíte trávit čas, řešit neustále dotazy a prezentovat. Vlastně frontline jako takový tak se skládá ze 4 modulů, ty se dají navzájem propojovat. Jedním z nich je XPIC, ten je zaměřený na logistiku, XMake je zaměřený na výrobu, XInspect pro inspekci a kontrolu a posledním modulem je XAssist, to je vlastně taková pokročilá vzdálená podpora s využitím chytrých brýlí. Ten se ještě trošku dělí na odlehčenou verzi, to vlastně začíná u toho mobilního telefonu, dříve se to jmenovalo TeamViewer Pilot, ale nyní se to přejmenovalo na Assist AR, buď ve verzi Light nebo Professional. A je to opravdu skvělé řešení, kdy vlastně když váš zákazník má nějaký problém s nějakým přístrojem, stáhne si aplikaci do mobilu, namíří ho na ten přístroj, váš technik se připojí a vidí to, co mu ukazuje ten zákazník v reálném čase a video i audio, zvuk je v HD kvalitě. Vy mu tam můžete různě malovat, dávat mu šipečky, co má kdy udělat. A co je skvělé, že i když potom s tím telefonem někam uhne, vrátí se zpátky, ty vaše šipečky tam pořád zůstanou, nikam nezmizí, ani se neposunou. Zároveň vám to i nabízí sdílet třeba diagramy s tím zákazníkem. A je to skvělé, že vlastně vy to můžete většinou věcí vyřešit takhle na dálku a váš technik nemusí kvůli tomu cestovat. Snížíte se cestovní náklady a i to řešení může být podstatně rychlejší, než když bude třeba čekat na vás, protože můžete mít i zákazníka mimo náš kontinent. Thank you, Lucas, for explaining what's Frontline is. Let's take a look at the video of Airbus. This is very interesting example how we make this process more efficient. You can see in a second the gearbox of helicopter. So Airbus, as a producer of helicopters as well, is our customer. On the left side, you can see the guy who is making kind of quality assurance procedure in the old way. So he needs to take a look at the documentation in the computer, then go to this gearbox and check everything. On the right side, you saw this version with smart glasses. So first of all, he's got instructions step by step what to do. That's why this process is much faster, more than 40% faster. But also, what was the big issue? This procedure requires very specific and precise measurement. And it was very important to be able to prove that the procedure has been done properly. So apart from faster process, because of camera in smart glasses, all this inspection is being recorded. So we have also documentation make, let's say, itself during the procedure. That's an additional benefit apart from faster process. Takže jedním z těch zákazníků, který používá Frontline, tak je Airbus Helicopters. Ty využívají model XInspect pro kontrolu. Jak jsme mohli vidět na tom videu, tak vlevo nahoře byl pracovník, který pracoval starým způsobem, kdy musel neustále kontrolovat dokumentaci, poté zkontrolovat tu převodovku. Viděli jsme, jak ji několikrát odbíhal. Když to pracovník v pravé části v dolní, tak měl ty chytré brýle a Frontline ho tam
prováděl krok za krokem, co má dělat, takže ten proces byl až, dejme tomu, o 40% rychlejší. A co je další benefit, že i celý ten proces je nahrávaný díky těm chytrým brýlím, takže je tam i zpětná dokumentace toho, co ten pracovník udělal. A dalším taky sponzorstvím, který TeamViewer má, tak je Formule 1. Opět možná fanoušci, kdo sleduje F1. A v tomto případě se jedná o tým Mercedes AMG, Petronas. Ty využívají také více platform od TeamViewer. Jedním z nich je například Tensor pro vzdálené připojení, monitoring a podporu. A co je možná zajímavé, takže využívají, nebo díky Tensoru vlastně můžou propojit trať a technický tým, který sídlí v Anglii, a tím pádem ten tým zase šetří nějaké cestovní náklady, jsme šetrnější životnímu prostředí, protože nemusí pokaždé cestovat pro členy personálu, které se nacházejí na jednotlivých tratích. Yes, so we have short video here as well. I like the expression that Formula One is the fastest laboratory in the world. So for all Formula One fans, it's quite obvious that speed is super important in that sport. So yeah, we support a Mercedes team by Tensor as well. We let them to be connected with security and very fast and reliable, but also thanks to Frontline, technical team can support drivers and the whole team remotely. So when there are races around the world, there is no need to send so many people anymore. Some experts can support remotely. Yeah, let's see the video. Teď si pustíme video. We're really excited about the partnership with TeamViewer. Really getting a sense of their portfolio of products has been really exciting, not only for the IT team, but for other areas of the business. Most of what we do is absolutely exquisite, beautiful engineering. But in reality, the thing that we do the best is produce that really. Technology will only help us to move that and faster. Tak, to bylo teda to krátké video, co se týká F1. Teďka se dostáváme do části vašich dotazů. Pokud tady nějaké máte, neváhejte napsat do chatu. Případně, kdyby vás něco napadlo později, můžete kontaktovat vašeho partnera SV.cz a odpovědi zajistíme. Vypadá to, že asi nemáme dotazy. So Marta, it looks that there are no questions at the moment, but they can always ask internet info, SV.cz, and we are going to provide answers. So maybe we can just thanks for the attention and attendance of our people joining. Thanks a lot. Have a great afternoon. Děkujeme za váš čas a pozornost a přeju hezký zbytek dne.